ve mně vyvolávat pocit viny, že můžu za to, že mají ega mega koule miny. Chtěl jsem je vzít nahoru sebou na výlet, ukázat jim, jaký je to žít a mít cíle. Ale báli se, stále jak nábytek, akční na tý party jako báby v hábitech. Ve jménu strachu políbili kříž, oči v slop, denně v kauči asi čekaj na ten boží soul. Prijedu moc hroty, správně, už nechci nikdy zpátky do stoky, i mi 31.